Chtěla bych vám popřát pěkný den, abyste si to taky dneska užili a doufám, že to, co vám dneska budu já tady povídat, co se týká té mé prezentace, že to bude pro vás zajímavé a že si odsud odnesete i nějaké nápady, které byste mohli využít právě i vy. Já dneska budu mluvit, protože jak už bylo řečeno, tak jsem z firmy Citace.com a zabýváme se problematikou citování a plagiátorství. Jak jistě víte, tak tady ta problematika se řeší hlavně na akademické půdě vysokých škol. Nicméně my jsme se rozhodli, že na základě těch zkušeností, které už máme a z toho, co se dozvídáme postupně, od právě univerzitních knihovníků, že by nebylo špatné postupně propagovat tady tu problematiku i na střední školy. Protože máme tu zkušenost, že univerzitní knihovníci mi často říkají, že studenti přichází na tu vysokou školu v této problematice, doslova, abych to tak řekla, lidově nepolíbení, nebo samozřejmě ne všichni. A proto bychom chtěli, aby už ti studenti, kteří budou přicházet na ty vysoké školy, trošičku o tady tom citování a plagiátorství věděli. Nicméně ta situace právě na našich středních školách není zatím úplně nejlepší a proto se snažíme o jakousi osvětu. Takže pokud, co se týká současné situace na středních školách, dá se říct, že si to postupně začínají i učitelé uvědomovat, že tady ta problematika je důležitá, protože když už píšou ti středoškoláci práce, ať už jsou to sočky, neboli středoškolské odborné činnosti, které píšou asi v 18 různých oborech, kde je potřeba taky, aby citovali, tak to je jeden důvod, proč se jim tady ta problematika hodí. Potom samozřejmě různé referáty, případně seminární práce, které probíhají už na těch gymnáziích a také třeba na odborných školách, jako jsou střední zdravotnické školy, se píší odborné maturitní práce. A právě v těchto pracech je taky důležité, aby ti studenti správně citovali a věděli, jakým způsobem tady tu problematiku uchopit. Samozřejmě, když píšou ti středoškoláci práce, kde potřebují čerpat z různých zdrojů, nemůžeme po nich chtít, aby ta kvalita těch prací byla taková jako na vysoké škole od bakalářů, případně magistrů. Oni samozřejmě ty znalosti ještě nemají a proto by cílem té maturitní práce mělo být, aby vytvořili jakousi, dá se říct, že tvořivou kompilaci. V té teoretické části, kterou píší, tak by měly právě vycházet z různých zdrojů. Častokrát nejsou schopni ty zdroje moc nějak porovnávat, ale bylo by dobré, aby se právě naučili práci s těmi zdroji a pokud nějaké informace od někud převzali, tak aby je tam náležitě ocitovali. To by mělo být jedním důvodem, proč by měli vlastně tady s tou problematikou začít pracovat už na té střední škole, protože to potřebují právě i k těm svým písemným pracem. Samozřejmě potom další důvody, jako dodržování autorského zákona, citační etiky a příprava na studium na vysoké škole, což se samozřejmě nemusí týkat všech těch středoškoláků, ale u těch gymnazistů se to často předpokládá. Takže to je vlastně ta zvyšující se potřeba citování a prevence plagiátorství už na té střední škole. Co je ale problémem? Dneska právě, jak jsem o tom už hovořila, tak trošičku problém je v tom, že orientace některých pedagogů, kteří by měli vlastně své studenty k tomu vést, není jakoby dostatečná v této problematice. Ne samozřejmě u všech, někteří si to uvědomují, snaží se to nějakými kurzy nebo samostudiem dohánět, nicméně bylo by fajn, kdyby se nám postupně podařilo to nějakým způsobem plošně prosadit, aby právě pedagogové byli v této problematice citační trošičku orientované. Problém taky je, že to není vyloženě ukotveno, nebo dá se říct, že nějaké zmínky o tom jsou i v tom rámcovém vzdělávacím programu, ale není to vyloženě nařízeno z vrchu. Takže zatím je to v té fázi, kdy je to na samotných ředitelích a vyučujících, kteří si uvědomují tu potřebu a snaží se těm studentům nějakým způsobem pomáhat. Samozřejmě častokrát slyšíme od tady těch pedagogů i to, že na to nemají ty časové prostory, aby se mohli věnovat právě tady té citační problematice, protože musí dělat spoustu dalších věcí. Nicméně na to bychom měli řešení, které vám řeknu za chvilku. A ten problém ještě, který jsem už zmiňovala, je i ta celorepubliková osvěta citační problematiky na středních školách, že zatím je to téma diskutované víceméně na akademické půdě, ale na těch středních školách to zatím opravdu začíná postupně.
Tak, změna. Co bychom tady chtěli změnit a jak už to pomalinku začíná probíhat? Jak jsem říkala, ti pedagogové si to začínají uvědomovat, že ten problém tady je a že ta potřeba těch studentů do budoucna bude vzrůstat už díky té informační době, kterou tady máme a tomu informačnímu přetížení, kdy studenti jsou přehlceni informacemi, nedokáží se v tom orientovat, takže je opravdu potřeba to nějakým způsobem změnit. A tady právě nastupuje na scénu i knihovna jako důležitý partner, který může pomáhat právě těm středoškolákům a zejména i těm vyučujícím, aby to všechno nebylo na jejich bedrech, ale aby ti studenti vlastně měli možnost se obrátit i na tu knihovnu. Takže to bychom chtěli vlastně podpořit i tu spolupráci knihoven a středních škol, aby spolu spolupracovali a nemuseli to táhnout všechno vyučující, kteří sami ty kompetence třeba dostatečné nemají nebo nemají na to prostor. Tak, co se týká té knihovny jako partnera ve vzdělávání právě tady v té citační problematice na středních školách. Právě knihovník by měl být odborník na tady tuto problematiku, má k tomu přece jenom blíž než vyučující, který se soustředí na ten svůj předmět. Nicméně i tak je to průřezové téma, takže i ti vyučující by o tady té problematice měli vědět a měli by se v tom trošičku vzdělávat. Nicméně bylo by možné jakoby ze celé tu bříně nebo většinu přenést na ty knihovníky. A to tím způsobem, že i ty knihovny, ty městské menší knihovny, můžou nabízet informační lekce zaměřené právě na citování a plagiátorství. A tím vlastně uvolní ruce těm učitelům, protože ti už se potom můžou soustředit jenom třeba na tu odbornou stránku věci a konzultovat s těmi studenty opravdu jenom po odborné stránce jejich téma, ale můžou posílat právě studenty do knihovny, která jim zorganizuje tady ty lekce ve spolupráci se školou a už vlastně nemusí se dál jakoby zabývat nějakými detaily, jakým způsobem mají citovat, co to vlastně je a kde najdou vhodné zdroje. Je to opravdu výhodná spolupráce, protože jak knihovna posílí vlastně svoje místo na slunci, dá se říct, že začne spolupracovat intenzivněji s mladými lidmi a bude užitečná ještě víc, nebude to opravdu jenom to místo na půjčování knížek, ale bude důležitá i pro ty studenty, kteří se tam budou navracet potom i v době studia třeba na té vysoké škole nebo vyšší škole. A navíc je to obohacující i pro ty studenty, kteří vlastně neuvidí pořád přednášet jenom ty své učitele, ale řekne jim nějaký odborník z praxe, právě ten knihovník, něco nového, můžou se ho na cokoliv zeptat, co se tady té oblasti týká. A jak už jsem říkala, navazování vztahů vlastně studentům ke knihovnám, ke knihám, ke zdrojím, aby se vlastně vůbec uvědomovali, že ten internet je sice obrovská hromada informací, ale měly by být trošičku i poučení o tom, co všechno tam můžou najít, z čeho čerpat mají a z čeho spíš ne. A právě v tom by mohl ten knihovník pomoci. A co se týká potom naší firmy Citace.com, jak už bylo zmíněno, tak my se zabýváme právě tou problematikou citování a plagiátorství a my bychom chtěli to podpořit právě i nabídkou kurzů. Ať už jsou to kurzy právě pro ty knihovníky, můžou být zaměřené právě na to citování plagiátorství, na podporu toho, jak mají vést ty informační lekce, aby pracovali opravdu dobře s těmi studenty a měli se i na koho obrátit v případě, že budou mít nějaké dotazy či problémy. Tak samozřejmě nabízíme, že můžou využívat náš bezplatný generátor citací na stránkách www.citace.com, který je taky dostačující i pro ty studenty středních škol, kde si můžou vygenerovat citace různých druhů dokumentů na základě ČSM ISO 690. A samozřejmě, aby jsme to ještě více podpořili, tak nabízíme i knihovnám další naše služby, jako je citační manažer Citace Pro, který vlastně, jak už jste tady třeba právě z Univerzity Masarykovy nebo z dalších univerzit, tak určitě znáte, víte, že vaši studenti využívají, že ho můžete doporučovat, protože se využívá už na většině vysokých škol tady v České republice. Takže ti studenti prakticky, když už se s tím seznámí na té střední škole, je to velmi intuitivní prostředí, tak už budou vlastně mít výhodu na té vysoké škole.
A potom je tam ještě další možnost citace v katalogu, což je naše další služba, kterou můžou využívat jak knihovníci, tak studenti v případě, kdy si prohledávají katalog knihovny, najdou tam knížku nebo dokument, který potřebují ke své práci, chtějí to ocitovat správně, tak vlastně můžou nalézt, pokud ta knihovna tady tu službu si předplácí, tak tam najdou přímo citace v katalogu právě na základě ČSN ISO 690, případně i jiných citačních stylů. Takže ty možnosti tady jsou. A poslední věc, co ještě samozřejmě jako firma zabývající se touto problematikou nabízíme, tak jsou publikace zaměřené právě na problematiku plagiátorství a citování, které by měly pomoci těm studentům i knihovníkům orientovat se. Chtěla bych zmínit, že takhle už funguje Městská knihovna v Kyjově, Masarykova veřejná knihovna ve Vsetíně a Městská knihovna v Hodoníně. Tady jsem zmínila samozřejmě jenom ty, s kterými intenzivněji spolupracujeme, kteří využívají i naše služby. Takže myslím si, že když to jde tady v těch knihovnách, kde už navazujeme právě spolupráci se středními školami, jako se střední zdravotnickou školou v Kyjově a gymnáziem, kdy tam jim právě knihovna městská v Kyjově bude nabízet informační lekce od září a ti vyučující je tam budou posílat, tak to bude určitě příklad dobré praxe, jak by to mohlo fungovat. A věříme, že do budoucna se ty výsledky osvědčí. Tady potom ještě nabídka těch kurzů, jak jsem zmiňovala, ty kurzy nabízíme jak pro knihovníky, studenty, tak pro vyučující a právě ve spolupráci s Masarykovou univerzitou, konkrétně s KISKem tady, budeme nabízet na podzim akreditovaný kurz právě pro pedagogy středních škol o citacích a citační vlastně plagiátorství, takže je možné, aby vlastně se zúčastnili tady tohoto akreditovaného kurzu, získali za to ty kredity. A mohlo by to fungovat tak, že vlastně ty kurzy budou buď probíhat v knihovnách, pokud je to nějaká větší třeba knihovna, kde se sjedou středoškolští pedagogové z okolí, anebo samozřejmě přímo v té škole. Tady je potom jenom zmínka o těch akreditovaných kurzech, že to povedou lektoři buď KISKu, nebo právě z naší firmy citace.com, protože KISK vlastně nabízí více akreditovaných kurzů, tak tady je jenom zmínka o tom, že jeden z nich je právě ten náš. Tady, jak už jsem zmiňovala, tak to budou akreditovaný kurz o citacích pro učitele, potom pro žáky střední škol samozřejmě nabízíme také, je možnost udělat, dá se říct, nějakou prezentaci nebo přednášku, ale byli bychom rádi, kdyby tady tyhle funkci převzali postupně právě městské knihovny, protože přece jenom jsou těm studentům na dosah, můžou se na ně kdykoliv obrátit, když to od nás je to víc taková jednorázová akce, takže je potřeba spíš, aby se aby se spíše tady ty kurzy nebo informační lekce probíhaly v knihovnách. A potom tady samozřejmě máme ještě nějaký kurz právě na citační manažery a jak pracovat s citačním manažerem Citace Pro. Co se týká ještě těch publikací, tak bych chtěla zmínit znovu knížku, kterou jsme vydali s Martinem Krčálem v roce 2014, Naučte se citovat, kdy právě v té první části Martin píše obecně o problematice citování a plagiátorství, o tom, že existuje několik druhů plagiátorství, což se setkávám s tím, že stále studenti na středních školách teda netuší a bohužel ani někteří pedagogové netuší a pořád si myslí, že se jedná jenom o to klasické CTRL-C, CTRL-V, ale měli by si uvědomit, že i různá struktura, změna věty, synonyma a tak dále, že to je plagiátorství, pokud to samozřejmě neocitují náležitě. Takže to tam najdou v té první části, dala tam Martin píše ukazuje tam různé šablony různých druhů dokumentů, jak by se dal citovat zaznamenaný rozhovor, e-mail a nějaké další druhy dokumentů, takže to těm studentům může taky pomoci. A potom já se zabývám v té další části výukou citací, takže v případě, že budou probíhat nadále nějaké informační lekce v knihovnách, nebo i ti pedagogové budou mít na to dostatek času, tak určitě můžou tady tu problematiku oživit ještě nějakými aktivitkami. A poslední, které ještě jsme vydali tady, nebo v souvislosti s Martinovým týmem,
Applesem jednoduchou brožurku Citujte jednoduše instrukce pro vyučující střední škol, která je volně dostupná na www.učimcitace.cz. Já už budu muset tady končit, ale řekla jsem vám víceméně všechno, co jsem chtěla, takže ta půda je připravená, budeme rádi, když i vy budete mít zájem nějakým způsobem se podílet právě na tady tomto rozvoji citování, zlepšování citační gramotnosti na středních školách a v souvislosti s městskými, krajskými knihovnami, nejenom těmi univerzitními. Takže už nám nic nebrání k tomu, abychom vzhůru na střední školy. A děkuji vám za pozornost, věřím, že to pro vás bylo aspoň trošku přínosné. Přeji hezký den, nashledanou. Takže děkuji za představení, dobré dopoledne. V tom svém příspěvku chci nějakým způsobem prezentovat to, čím jsem se zabýval v posledních letech, a to je nějakým způsobem evaluace těch výukových kurzů, zvláště tedy pro ty doktorandy na lékařské fakultě, a abych si tím nějakým způsobem ověřil, jestli třeba učím dobře, jestli si vůbec ti studenti něco z té výuky odnesou. Pokud jde o ty konkrétní předměty, o kterých chci tady hovořit, tak jsou to vlastně dva předměty velmi podobného názvu, ale rozdílného způsobu výuky. Ten první, získávání vědeckých informací, vyučují formou blokové výuky, takže je to ta takzvaná face-to-face neboli kontaktní výuka, zatímco ten druhý kurz je formou e-learningu. Za oba ty předměty studenti mohou při úspěšném absolvování obdržet 5 kreditů, kontaktní výuka je vyučována formou 2x3 hodiny a oba ty předměty jsou podle lékařské fakulty vedeny primárně jako volitelné, ale některé obory je už začlenili do svých portfolií jako povinně volitelné. Pokud je o obsahovou náplň těch kurzů, tak je to taková tak klasika informační gramotnosti, to znamená vyhledávání v databázích, citování, publikační etika, používání citačního manažeru, a těm doktorandům už tam přidáváme i témata, jako jsou predátorské časopisy, open access, anebo způsob prezentace jejich publikační činnosti na platformách typu ResearchGate, Academia Edu a podobně. Tak jenom takhle ukázka, jak vypadá ten kurz potom v tom informačním systému Masarykovy univerzity, kdy ať už je to ta kontaktní výuka nebo e-learningová, mají k dispozici takovou to takzvanou interaktivní osnovu, kde mají zpřístupněné studijní materiály a zadání různých úkolů. Pokud jde o ty studijní materiály, tak oba ty kurzy mají k dispozici ať už interaktivní tutoriály nebo PDFka, to znamená textové studijní materiály, případně i videozáznamy různých těch lekcí, těch přednášek. Teď už ale bych se zaměřil na to hlavní, s čím bych vás chtěl seznámit, a to jsou vlastně tři způsoby, jakým nějak vyhodnocují efektivitu těch mých kurzů. První věc, v posledních jako letech jsem si sledoval a doslova počítal minuty, které jsem trávil tím, jestli jsem třeba zrovna vyučoval, opravoval úkoly, odpovídal na e-maily. To znamená, chtěl jsem si zjistit, jestli je nějaký rozdíl v časové náročnosti vedení e-learningového kurzu a té kontaktní výuky. V druhém případě si potom sledují měření dopadu té výuky formou pretestu a posttestu, zjišťují, jestli ti studenti, jestli se zvyšuje počet studentů, kteří zodpověděli zvláště v těch posttestech ty jednotlivé otázky správně, a samozřejmě nějakým způsobem i zjišťují, jak jsou spokojeni s organizací té výuky, s obsahovou náplní. Pokud je o to sledování toho času vynaloženého na tu výuku, tak jak už jsem zmínil, počítal jsem si prostě minuty, které jsem strávil těmi jednotlivými činnostmi. Tady vlastně v celé té prezentaci bych vám představil výsledky data za období jaro 2015 a podzim 2015, a hnedka bychom si ukázali tabulku a graf, ve kterém byste vlastně viděli, čemu jsem se věnoval třeba nejvíce času. Tady v té tabulce teďka spíše důležitější zaměřit se na ty poslední tři řádky. Tam vlastně můžete vidět, že když jsem měl kontaktní výuku, tak každý ten semestr tam bylo nějakých 21-22 studentů, kterým jsem se, pokud jde o různě korespondenci, opravy úkolů a podobně, tak jsem se jim věnoval, když to spočítám jako průměrný počet minut na jednoho studenta,
tak v té kontaktní výuce jsem se každému věnoval 32 až 42 minut, ale k tomu potom musím přičíst samozřejmě tu výuku, kdy jsem přednášel, kdy byla různá cvičení a tam jsem najednou trávil 635, respektive 490 minut tou kontaktní výukou. Naproti tomu toho e-learningu, tam ten kurz úspěšně absolvoval 12, respektive 17 studentů a tam průměrně každému studentovi jsem se věnoval 58 až 57 minut. Takže samozřejmě otázka je teďka, co je efektivnější, pokud odečtu tu kontaktní výuku, kdy opravdu přednáším, tak samozřejmě efektivnější ta face-to-face, ale celkově, pokud vezmu jako ten počet hodin, tak na tu kontaktní výuku jsem v podstatě musel v podstatě tak dvojnásobek času vynaložit, než na to, co vynaložím na e-learning. Pokud jde o ty jednotlivé činnosti, tak když to vezmeme zleva doprava, tak tady je vlastně procento minut, které jsem vynaložil na ty jednotlivé činnosti, tak hnedka ten první sloupec zleva, tam je to jasné, kontaktní výuka, že? Takže tam jsem vyučoval v e-learningu, tam jak si k tomu kontaktu nedocházelo. Pokud jde o přípravu té interaktivní osnovy, tak tam je to zhruba vždycky stejný čas, nějakých 10% celkového času vynaložím aktualizací různých odkazů. Totéž platí i pro tu přípravu testů, ale kde už je jako velký rozdíl, tak je kontrola těch úkolů, kdy v e-learningu trávím více času, protože zaprvé bylo tam o 3 úkoly více, než které měli ti studenti té kontaktní výuky, ale hlavně při tom e-learningu musím prostě nějakým způsobem třeba ještě dovysvětlovávat látku, zabere to tam jako více času. Pokud jde o ty zbylé části, jako je příprava studijních materiálů, příprava informací o předmětu v tom informačním systému, nebo příprava zadání úkolů, tam zhruba vynaložím vždycky ten stejný čas, kde ale vždycky jako více času trávím těmi doktorandy z e-learningu je komunikace se studenty, protože ti doktorandi nemají v tom e-learningu možnost se mnou sejít, zeptat se, respektive mají tu možnost jako po dohodě, ale není tam, že jo, samozřejmě přímo ta kontaktní výuka na nějakém semináři, takže mi píší maily a musím se jim takhle věnovat individuálně. Takže celkově vzato mě tak jako přijde plus minus stejně vynaložený čas na tu kontaktní výuku nebo na ten e-learning. Pokud jde o to, jestli ti studenti se vlastně něco v těch kurzech naučí, ať už je to ta kontaktní výuka nebo ta e-learningová, takže toto zjišťují formou pretestu a posttestu. Ty pretesty ti doktorandi absolvují na začátku výuky a posttesty až poté, co splnili všechny podmínky, vypracovali praktické úkoly. A obě vlastně ty skupiny, ať už je to ten e-learning nebo face-to-face, mají ty posttesty a pretesty zcela totožné. Samozřejmě při tom vyhodnocování jsem pracoval pouze s údaji od těch doktorandů, kteří absolvovali ten pretest, posttest, že ne každý třeba vyplnil ten úvodní pretest. Pokud je potom o ty jednotlivé výsledky, tak tady můžete vidět vlastně počet doktorandů, jako procento doktorandů, kteří správně zodpověděli otázky v tom pretestu. Tady teďka nejde o to ani tak jako zkoumat, jestli to byl zrovna ten kurz, já nevím, jaro 2015 face to face nebo ten e-learning. Myslím, že z toho grafu je rovnou jako vidět, že je velmi podobné procento studentů, těch doktorandů, kteří zodpovídali jednotlivé otázky, které se třeba týkaly definování klíčových slov, umístění portálu elektronických zdrojů, kde je naleznou a podobně. Kde byl, řekněme, jako větší počet doktorandů, kteří chybovali v otázkách, tak to byly otázky týkajících se typu databází, jestli konkrétní databáze jsou plnotextové nebo jenom prostě bibliografické. Potom váhali ti doktorandi v tom, jaký citační styl je nejčastěji používaný v biomedicínských časopisech. Potom chybovali často v tom, jak vlastně identifikovat a určit citační metodu, jestli v textu je citováno metodou Otterday, Citation Sequence a podobně. A potom měli také problém s tím uvědomit si, kam se třeba umisťuje bibliografické citaci údaj o datu citování zobrazení. A pokud jde potom o ty posttesty, tak v těch posttestech samozřejmě už bylo větší procento doktorandů, kteří ty jednotlivé otázky zodpověděli správně, ale nadále měli problémy tady u tří okruhů. První okruh, typy databází.
Tam vidím problém v tom, že ti doktorandi nerozlišují mezi tím, jestli databáze je plnotextová nebo bibliografická, protože dneska v těch třeba databázích Web of Science a Scopus je implementována linkovací služba, která stejně jim umožní rychlý přístup k plnému textu, takže ti doktorandi to nějakým způsobem nerozlišují. Další potom, co mají problém, tak je abstrakta anotace, že když si tam četli nějaký krátký text, tak nebyli schopni vlastně určit, jestli je to abstrakt nebo anotace, takže pro mě je to jako inspirace, abych prostě doktorandům nově přidal další úkol, že budou k nějakému textu sami vypracovávat anotaci a abstrakt. A nadále trošku váhali v tom, kam mají umístit určité údaje v té bibliografické citaci, třeba jako když citují elektronický dokument, že typ dokumentu obvykle bývá za názvem časopisu, za názvem knihy. Pokud je potom o srovnání těch pretestů a posttestů, tak tady v tomto grafu je vlastně průměrný počet těch doktorandů, kteří v té kontaktní výuce za oba ty semestry zodpovídali ty pretesty, posttesty. V té legendě jsou červeně zvýrazněny ty otázky, ve kterých v posttestu byl větší počet doktorandů, kteří chybovali, než v pretestu. Tam samozřejmě je to otázkou, jestli byla to jejich nevědomost, nebo jestli třeba jsem v tom posttestu měl nevhodně formulovanou otázku. Jak už jsem říkal, třeba u toho abstraktu anotace je to tím, že si to prakticky nevyzkoušeli. Tam u těch dalších otázek spíš přičítám jako chybu sobě, že třeba jsem zvolil ne zcela vhodný příklad třeba tématu, ke kterému měli definovat klíčová slova. Každopádně, když se takhle rychle jako podíváte, tak u 4 otázek v kontaktní výuce byl větší počet doktorandů, kteří chybovali v posttestu. A když se podíváme na výsledky za e-learning, tak je to téměř totožné. V e-learningu navíc ještě chybovali jako při identifikaci typu údajů, že nesprávně třeba identifikovali, jestli daný údaj je třeba autor, název časopisu, název článku. Ale jinak i v tom e-learningu jsem zjistil, že větší procento doktorandů zodpovědělo ty otázky v posttestu správně. To znamená, pro mě zase tak jako toto měření bylo informací o tom, že ať je ta výuka vedena kontaktní formou nebo tou e-learningovou, ti doktorandi se prostě z toho kurzu něco naučí a nějakých 60 až 70% těch doktorandů má v tom posttestu lepší výsledky než v tom pretestu. A poslední věc, co sleduji, tak je samozřejmě spokojenost doktorandů s těmi kurzy. K tomu používám jednoduché dotazníky v Google Docs, kde se vlastně těch studentů ptám, jak byli třeba spokojeni s náplní té výuky, jak zhledávali přínosné jednotlivé úkoly. Tady tyto dotazníky dávám vyplňovat pouze těm, kteří absolvovali celý ten kurz, to znamená, aby se mohli k tomu kurzu vyjadřovat skutečně jenom ti, kteří jej celý absolvovali, kteří jej celý znají. Tyto evaluace provádím každý semestr, ale je tady trošku problém nízká návratnost. Ti doktorandi, že to jsou většinou už hotoví vlastní lékaři, takže oni si odbídou ten předmět, udělají ten pretest, posttest, protože je to povinnost, ale tady ty dotazníky už málo kdo mě vyplní. Proto taky třeba pokud jde o kontaktní výuku, tak za oba ty semestry mi to vyplnilo jenom 22 studentů, ale z té zelené barvy vidíte, že v tomto případě převažovala spokojenost s tím, jak jsem prostě vedl ty kurzy, jak jsem jako vyučoval. Stejně tak převažovala spokojenost i s těmi dvěma úkoly, které měli během semestru vypracovat. Ten první úkol, to bylo vlastně zpracování rešerše, buď k jejich tématu disertace, nebo k tématu, které jsem jim zadal. A druhý úkol, buď vytvořit ručně citace, anebo pomocí citačního manažeru Zotero. Takže nějakých 80 plus minus 80% studentů bylo s tímto spokojeno. Pokud jde potom o spokojenost s jednotlivou náplní, tady samozřejmě není prostor, abyste četli teďka tady celý ten dlouhý šílený jako graf, spíše jenom se vlastně můžete přesvědčit, že tam převažuje opět ta zelená barva, to znamená jednotlivá témata, která prostě zazní během té výuky, tak byla kladně hodnocena. Kde bylo ale třeba jako nižší procento té spokojenosti, nějakých plus minus 40% těch doktorandů bylo nespokojeno nebo zaujalo neutrální postoj k problematice scintometrických indikátorů ve Scopusu SNIP a SIR,
Tam je to pochopitelné, že oni v tuto chvíli to nepotřebují. Oni hlavně vykazují činnost jako v impaktovaných časopisech. Pokud jde potom o ty studenty, kteří absolvovali ten e-learning, tak pokud jde o jednotlivé aspekty e-learningu, tak ti doktorandi kladně kvitovali to, že můžou studovat kdykoliv, kdekoliv, že mají studijní materiály dostupné 24 hodin denně, s čím ale mají problém, to jsou ty prostřední sloupečky, takže vlastně je tam ten nulový kontakt se spolužáky a s vyučujícím. Samozřejmě oni mají možnost jako třeba za mnou přijít na konzultaci, někteří toho jako využijí. Na druhou stranu ten e-learning někteří jako hodnotili kladně, že kolikrát jsou to doktorandi, kteří třeba jako lékaři působí v Ostravě, v Praze a podobně, takže nemusí potom nikde dojíždět na výuku a mohli i tak ten kurz absolvovat. I v tom e-learningu převažovala spokojenost s těmi přednášenými tématy, nižší spokojenost byly s tématy databáze elektronických knih nebo učebnicové portály typu Mefanet a Wikiscripta. Přiznám se, že tam jako moc nevím, co by to mohlo zapříčinit, proč by někomu vadilo téma typu, že jsou někde dostupné online knížky. Jedině si to vysvětluji tak, že v té biomedicíně je hlavní prostě publikační činnost ve formě časopiseckých článků, takže oni potom hlavně hodnotí vysoce tady ty databáze Web of Science, ProQuest, Science Direct a podobně, kde jsou ty plné texty jednotlivých článků. A pokud jde o to, jak byli spokojeni s jednotlivými úkoly, jak už jsem zmínil, tak doktorandi v tom e-learningu měli o 3 úkoly navíc. Kromě rešerše a tvorby citací ještě ověřují dostupnost online časopisu a full textu v databázích Medline PubMed a zjišťují ten impact faktor. Tady opět platilo, že nadpoloviční většina, nějakých těch 65 až 70% bylo s těmito úkoly spokojeno, respektive zhledalo je přínosné. Suma sumárum, jako pro mě, když si tady sleduji jako tyto věci, tak mi z toho vychází, že vést e-learning nebo tu blokovou výuku je v podstatě plus minus stejně časově náročné. Oba ty kurzy, ať už je to e-learning nebo face-to-face, vede k tomu, že ti studenti se něco naučí, že mají jako prostě větší počet studentů, kteří zodpověděli správně otázky. Co samozřejmě pro mě bude nějakou tou inspirací, jak už jsem zmínil, že třeba vytvořím nové úkoly a od příštího semestru vlastně to, co jsem vám tady prezentoval, tak je v podstatě konec. Protože od příštího semestru končím s face-to-face výukou i s e-learningem a zkusím blended learning. To znamená, jestliže jsem tady z těchto měření zjistil, že z e-learningu se ti studenti naučí, zároveň v té face-to-face výuce také, ale zase mají problém třeba docházet do výuky, tak od podzimního semestru zkusím to, že budou mít vlastně e-learningovou výuku a možnost dobrovolné účasti na seminářích, kde budou vyloženě cvičení k těm jednotlivým tématům. I tam budu nadále jako sledovat, jak jsou s tím jako spokojení a podle toho vyhodnotím třeba po roce a půl, jestli se vrátím tady k tomuto modelu dvou předmětů, anebo zůstanu u toho blended learningu. Pokud by někoho jako zajímalo jako více, třeba detailněji tady k nějaké té mé zkušenosti, tak když tak na mých webových stránkách kratec.cz v sekci publikace, tam mám odkaz na 3 anglicky psané články, ve kterých jsem se právě věnoval této problematice. Takže tolik z mé strany vše, děkuji za pozornost. Dobrý den, děkuji moc za milé přivítání. Já jsem si pro vás připravila prezentaci, skládá se ze dvou částí. Ta první je vlastně pochopení toho, kdo jsou ti teenageři, jakým způsobem přemýšlí, protože je to pro mě dost esenciální, aby potom to, co navazuje nějaké ty aktivity, tak aby se strefili přesně do toho, do těch jejich motivací a do toho jejich způsobu uvažování. A ta druhá část je, to jsou tedy už soubor nějakých konkrétních prvků. A já tomu říkám gamifikace, protože to je to, co mě v Court of Moravia živí, kdy používáme herní prvky v primárně neherních prostředích. Jo, je to především, nás poptávají velké firmy, které chtějí mít třeba efektivní onboarding, a což je taky z jednoho úhlu pohledu takové vzdělávání. Takže to herní myšlení je velmi zajímavá věc, která si myslím vám může rozšířit obzory. A
ta cílová skupina, dá se říct, že ty generace se rozdělují do třech základních, samozřejmě jich je víc. Ale budu mluvit o těchto tří, protože jsou esenciální. Generace X, to jsou v podstatě ty děti, které si hrály venku a veškerý volný čas trávily tam. Generace Y, což jsem i já, tak jsou děti, které byly samozřejmě také venku, ale už ne tak často a trávily hodně času hraním her. Ta generace Z, což už jsou děti, které se narodily od roku 1995 až do roku 2009, tak už jsou děti, které hrají si na počítači, ale také sledují ostatní hráče, kteří sdílí své hraní především na YouTube a jiných kanálech. Takže to je taková základní rozdělení. Co to znamená potom pro budoucnost? A je to velmi zajímavé číslo, a to, že do roku 2020 bude z generace Z už 20% pracovní síly, která samozřejmě potom bude narůstat. Tak položím takovou řečnickou otázku, co vidíte na tomhle obrázku. Je tam kluk, který se dívá do počítače, hraje hry. Pokud jste rodič, tak si asi řeknete, už zase tam tráví ten čas a čumí do té obrazovky. Ale on tam vlastně dělá víc věcí. On tam se dívá na různé filmy, vzdělává se tam, čte si různé příspěvky, blogy. Je toho opravdu hodně a vlastně dělá úplně ty stejné věci, jako dělají všechny ostatní předchozí generace. Akorát se takhle soustředují na ten počítač. Takže já bych byla moc ráda, kdyby ten pejorativní nádech toho, že vaše dítě už je zase na počítači, trochu ubral na té intenzitě. A třeba, aby tam vznikl nějaký prostor, se s ním bavit i o tom, co na tom počítači dělá. Což jako knihovníci je pro vás jako důležité. Protože jaká vlastně ta generace Z je, oni jsou jiní. A je zajímavost to, že předchozí generace tak se rozdělovaly po 15 letech. Teď ty, co budou v budoucí, tak už to rozdělení bude po 5 letech, protože ten vývoj je natolik rychlý, že už se ti lidé nebudou tak rozumět už v rámci těch 15 let. Jací tedy zhruba jsou? Jsou to lidé, kteří jsou neustále online, a to díky především mobilní technologiím. Také jsou to pluralisti. Ví, že existují různé pohledy na jednu věc a respektují to. A co je důležité říct je, a to díky internetu a díky tomu, že je globální, tak jsou mnohem víc tolerantnější než předchozí generace vůči ostatním národnostem. Potom samozřejmě zvládají spoustu věcí najednou a budou orientovaní na kariéru. Takže ten jejich rozvoj oni vnímají velmi pozitivně a to je věc, kterou můžete využít. Takže ráda bych chtěla zmínit ještě nejzákladnější a nejpozitivnější věci, co z této generace vyplývají, protože se jich dá dobře využít. Především jsou tvořiví, protože jim to internet umožňuje. Tvoří spoustu obsahu a nestydí se. Prostě jdou do toho po hlavě. Jsou částečně informačně gramotní. Vím, že se spíše tady mezi knihovníky říká, že nejsou gramotní. Ano, částečně je to pravda, ale oni jsou gramotní přesně v těch oblastech, ve kterých chtějí být. Takže pokud je to téma nezajímá, tak máte smůlu. Ale určitě můžete najít metody, jak to zatraktivnit to téma, protože to, co jim nebude dávat smysl, to prostě půjde jedním uchem tam, druhým ven, jako všem nám ostatním. Potom, to se teda ještě projeví, ale bude to generace, která bude velmi vzdělaná, protože je tu taková určitá masifikace vzdělávání a zhruba každý druhý, třetí už bude mít vysokoškolský titul, což bude mít velmi pozitivní dopad na to, že budou občansky aktivní. Je to dané také tím, že se nebojí projevit, jak natáčí různá videa, tak vytváří kolem sebe sociální kruhy a díky nim můžou, protože si uvědomují, že tím, že se spojí, tak můžou něčeho dosáhnout, něčeho většího. Poslední dvě věci je to, že jsou hraví, díky počítačovým hrám, ale i díky další interakci. A jak už jsem tady zmínila, neustále online.
Takže z toho vyplývají dvě základní věci. A to, že si potrpí na to, aby jste jim vše ukázali. Chtějí to vidět v praxi, nezajímá je teorie. Když si třeba vezmete, jak řeší, dejme tomu, chtějí si přišít knoflík a neví jak na to, tak nepůjdou si hledat článek na internetu, který popisuje, jak se přišívá knoflík, a podívají se na YouTube. Je to pro ně mnohem přirozenější. Nebo pokud přemýšlí, jakou si koupí řesenku nebo cokoliv jiného, video je pro ně primární zdroj informací. Je to pro ně autentická věc. Není to nějaká, jako, nejsou potom obětí marketingu a opravdu takhle preferují ty praktické ukázky. A ta druhá věc, co z toho vyplývá, že jsou hraví. A jak říká Milka, tak to trochu skopíruju, troufněte se na tu hravost. Oni to ocení, protože budou ze začátku možná budou trochu překvapení, protože na to nejsou zvyklí ze školy, ale může to chytnout. A mám to už vyzkoušené v rámci svých neziskových činností. Spolupracuji hodně s teenagery a oni se jsou opravdu takový zaražení na začátku, ale pak se rozjedou a nejsou k zastavení. Teď mám takovou jednu řečnickou otázku. Jaký je rozdíl mezi tímto a tímto? Jsou to příběhy, takže rozdíl mezi tím není žádný. V podstatě ta počítačová hra je interaktivní kniha. Dává vám možnost prožít ty věci na vlastní kůži, udělat tam vlastní dobrá nebo špatná rozhodnutí. A to je věc, která je velmi silná a vám to jako knihovníkům nemusím říkat, protože vy jste přece odborníci na příběhy. Tak se nebojte je použít ve svých besedách, nebojte se sáhnout po nějakém storytellingu, po roleplayingu a podobně. Protože díky tomu si mohou ti teenageři mnohem více zapamatovat to, co jim chce, se snažíte předat, protože to útočí na jejich emocionální stránku a jsou na to zvyklí. Druhá věc, a velmi dobře to funguje v hrách, tohle profil hráče. A pokud jste někdy náhodou hráli nějakou hru, tak víte, že tam máte krásný přehled o tom, kdo jste a jaké máte dovednosti, takzvané skilly. A to často vzdělávání chybí. Učitel nám neřekne, co se přesně naučíme, jak bude vypadat naše ideální já, jaké budu mít skilly, jak se budu postupně vyvíjet. Takže pokud máte nějaký konkrétní cíl, řekněte jim ho. Trochu je namotivujte, řekněte jim, jak budou schopni v budoucnu hacknout internet, jak se v něm budou orientovat. Trochu mluvte jejich jazykem. Potom tady mám takový jeden slide těch prezentací, které bývaly nebo ještě jsou standardem. Ty prezentace tak se samozřejmě odvíjí od toho, pro jakou jsou cílovou skupinu. Tady pro vás je to naprosto dobrý způsob, jak prezentovat informace, protože vy jste tu proto, abyste se dozvěděli spoustu informací. Takže si dokážu představit, že to funguje, ale ti teenageři fungují už úplně jiným způsobem. Sdílejí obrázky a to je pro ně to základní. Fungují takhle na sociálních sítích a ten text je spíš něco doprovodného, není to to stěžení. Takže se snažte spíš ukazovat obrázky a neukazovat jim spoustu textu. Text se rovná nuda, něco nezáživného. A teď se pomalu ještě přesuneme k tomu, jak fungují hry. Oni fungují hlavně především na nějaké spolupráci. Pokud jste někdy narazili na třeba nejznámější hru World of Warcraft, tak tam, abyste vyhráli, porazili toho bose na konci, tak musíte začít spolupracovat s ostatními. A musíte vidět silné a slabé stránky svých spoluhráčů a díky tomu dosáhnete toho cílu. A i ve škole to taky. Protože když tenhle člen tady té generace bude pracovat sám, tak se velmi brzo začne nudit. Řekne si, no, tak co bych teďka jako dělal? Vytáhne ten telefon a začne dělat něco jiného. Ale když jsou v té skupině, tak se navzájem motivují.
a je to pro ně zajímavější a záživnější. Je lepší si je nechat vybrat ty spoluhráče, se kterými budou daný úkol řešit, ale jsou schopní se docela rychle adaptovat na jakékoliv prostředí. Potom další věc, která ve hrách velmi dobře funguje, je progres. Je to způsob, jak ukázat, kde člověk je a kam jde a kolik mu zbývá, aby něčeho dosáhl. Jak jsem se ptala zhruba, jakým způsobem pracujete, tak jsem se dozvěděla, že někdy máte takovou kontinuální řadu besed a právě tento progres můžete v nich využít a neustále jim připomínat, co jste se naučili na minulé besedě, co vám zbývá, abyste uměli tohle a tohle a neustále na to odkazovat. A jedna z posledních věcí, které bych vám chtěla předat, je to, že tato generace moc neuznává autoritu, nějakou danou z vrchu, ale oni jsou schopni vás respektovat, pokud jim ukážete, jaký jste. Takže když jsem přemýšlela nad nějakou paralelou, napadl mě Yoda, protože on je takový mentor a průvodce a je takový chápající a snaží se, aby si všichni přišli na to sami od sebe. A tak jsem na vás chtěla apelovat, abyste se stali takovými Jody a snažili se pomoct těm teenagerům na té jejich cestě. Proto, co jim hodně chybí, je nějaké pochopení a to, že ty věci kolem sebe vnímají vlastně úplně jinak než my. Tak jsem to snažila ještě v rychlosti přidat nějaké tipy na závěr. Jeden z nich, tedy jak jsem už říkala, a řeknu to ještě jednou, protože to pro mě je hodně důležité, nevysvětlujte, ale ukazujte. Ukazujte to prakticky. Další věc je, nechte používat jejich mobilní telefony. Je to možná trochu kacířské říct a možná se bojíte, že to strhne jejich pozornost. A pokud vás budou respektovat, tak svoji pozornost udrží a zároveň to budou brát jako příjemný benefit. Pokud budete mít s tou pozorností přece jen problém, tak můžete na začátku toho workshopu nebo té besedy jim říct, aby se podíleli na vytvorbě nějakých pravidel. Nechte to prostě na nich, ať si to nějak orámují, kdy můžou nebo nemůžou používat mobilní telefon. Další věc je, dejte jim moc. Dejte jim možnost a prostor, aby tvořili s vámi. Dejte jim na výběr. Oni nechtějí být ve vleku, oni chtějí být tvůrci. Chtějí na tom mít nějaký vliv. Jsou tak prostě založení. Potom velmi důležitá věc je sběr zpětné vazby. Ta je důležitá především v tom, že pokud vytváříte nějaký program, tak je potřeba neustále i testovat, zjišťovat, jestli padá na úrodnou půdu. A když nevíte, co s nimi máte dělat, s těmi teenagery, tak si jich prostě zeptejte, co by se jim líbilo, abyste tam dělali. Oni, když chtějí, tak můžou být neuvěřitelně kreativní a dát vám spoustu dobrých nápadů. A jeden takový ještě tip na závěr je, zkuste si zahrát nějakou počítačovou hru. No to nemusí být tak hrozné. A věřím, že nějací sourozenci nebo vaše děti vám rádi pomůžou nějakou hru vybrat. A potom třeba i pochopíte, trochu se trochu víc, jakým způsobem uvažují. Takže na závěr už jenom zkoušejte, experimentujte, testujte a troufněte si na hravost. A poslední věc, kterou bych chtěla říct, že pokud máte nějaký takovýhle produkt, workshop, besedu, cokoliv a máte chuť i povýšit dál, tak klidně můžeme zajít na kafe a probrat to. Stačí, když mi napíšete e-mail. Děkuji za pozornost. Tak, dobrý den, já děkuji Pavlíně za představení.
A ještě než začnu se svojí prezentací, kde bych vám ráda představila právě naše informační vzdělávání, tak bych vás ráda pozvala i do naší knihovny. Přece jenom jsme tady v areálu Filozofické fakulty, tak jestli si uděláte chvilku v nějaké přestávce a podobně, tak klidně přijďte. Máme tam třeba nově teďka prostor pro společné studium studentů s kuchyňkou a podobně, takže klidně se můžete podívat, jak to funguje, nefunguje a tak dále. Tak. Abych to nějak uvedla, o čem budu mluvit nebo proč o tom budu mluvit, tak bych ráda řekla, proč bychom vlastně my jakožto knihovníci měli to informační vzdělávání dělat, proč se plést těm pedagogům do řemesla a podobně. Je to z toho důvodu, že knihovna je takovou branou k informacím. Co se týká přístupu k tištěným dokumentům, tak k digitálním a podobně. Je to většinou knihovna, která spravuje a právě potom zpřístupňuje elektronické informační zdroje, různé databáze a tak dále. Máme kontakt s těmi studenty vyučujícími, přímý, a nebo i někdo v backstage nepřímý, ale pořád jsme to my, kdo jim nějak ty informace zprostředkovává. A potom to informační vzdělávání má i zpětně vliv na ty naše služby. Tady myslím zejména třeba, co se týká referenčních dotazů, že třeba my, když proškolíme ty studenty, tak potom můžeme i zpětně vidět, že ty referenční dotazy se třeba zlepšují nebo vyvíjí nějakým způsobem, že dochází k odpadu takových těch banálních témat, kde vůbec tu knížku najdu, ale už se to přetransformovává více do nějakých složitějších dotazů, jak vyhledám článek v databázi, nebo nemůžu ten článek sám najít, co mi poradíte a tak dále. Že opravdu tam vidíme ten vývoj. Ráda bych také zmínila nějaký ideální stav, jak by to bylo nejkrásnější, kdyby tohle všechno, co tady zmíním, fungovalo. Vycházela jsem z koncepce informačního vzdělání AKVŠ, udělala jsem si takový výtah, takže většina už z toho funguje, ale někde to vázne a tak dále. Na konci budu mít potom takové srovnání s tím naším stavem. Tak knihovna by měla být právě ten rovnocenný partner ve vzdělávání. Informační vzdělávání by mělo být, nebo už ve většině případě je, součástí dlouhodobého plánu univerzity. Vytváří se na základě toho koncepce pro rozvoj informační gramotnosti a podobně. Informační vzdělávání by mělo být zahrnuto také v odborných předmětech. Právě zase by tam měla být ta spolupráce pedagogů a knihovníků. To je to stěžejní. Mělo by tam docházet k aktivní propagaci, to znamená dát o sobě vědět, že ty lekce nebo nějaké kurzy a podobně, e-learning a tak dále, že to děláte, protože když si to tam budete šudlit někde v šuplíku, tak se o tom nikdo nedozví, nikdo nepřijde a prostě nebude to fungovat. V ideálním světě bychom měli být schopni zvládat kurzy nebo lekce, prostě ty informační prvky pro různé skupiny studentů, nebo nejen studentů, ale i třeba právě doktorandů v různých formách, ať už teda ta frontální výuka nebo e-learning, také by to mohlo být třeba pro handicapované, ale samozřejmě všichni máme nějaké limity v té výuce, nemůžeme to dělat pro všechny, takže aspoň něco, nebo třeba pro zahraniční studenty, pro studenty prvních ročníků nebo pro další stupně a tak dále. Toto všechno nejde samozřejmě bez vhodného personálního zabezpečení, takže musí to mít kdo dělat, takže vyčlenit si nějaké kolegy, vytipovat si. Nemusí to být třeba přímo referenční knihovníci nebo knihovníci ve službách. My také máme kolegy i z jiných oddělení, kteří s námi spolupracují, takže zjistit, kdo co umí, co je schopen dělat, co je schopen předat a domluvit se. Samozřejmě technické prostorové zajištění, mít to, kde dělat, na čem prezentovat a tak dále. Takže to je samozřejmostí. Potom je důležité evaluovat, dělat si nějakou tu zpětnou vazbu, jestli to má smysl a tak dále, jestli ti studenti to nějakým způsobem reflektují, jestli jim to něco přináší a tak dále. No a sledovat a zakomponovávat různé trendy a podobně, abyste nezůstali někde stát opodál.
Takže jak je na tomto naše informační vzdělávání? Kdyby vás to zajímalo podrobněji, tak je tam odkaz. Trošku z historie to jenom proletím, ať nezdržuju. Čím to začalo? Samozřejmě, když je nějaká knihovna, tak se snaží dávat o sobě vědět nebo o svých službách, takže nějaké první informační schůzky o službách knihovny byly už s jejím otevřením nebo s otevřením nové budovy. Potom od podzimu 2016 se tomu dal název Rande s knihovnou, takže seznamujeme studenty se službami, já to tam budu mít podrobněji, takže se k tomu ještě vrátím. Potom také spolupracujeme na předmětu kabinetu informačních studií a knihovnictví na kurzu práce s informacemi, to také zmíním podrobněji. Také začaly první lekce pro vybrané obory, čili vstupy knihovníků do výuky. A zhruba od roku 2007 jsou to výběrové lekce informačního vzdělávání a když jsme se potom snažili už to nějak systematizovat, implementovat na vlastně ten chod toho semestru a podobně, o tom budu také mluvit dále. Tak, co děláme v současnosti, tak stále zůstává to rande s knihovnou. Ty jednotlivé lekce se tedy zaštítily takovým kurzem informačního vzdělávání, který probíhá v podzimním i jarním semestru. Spolupracujeme s vybranými nebo s katedrami, které se nám ozývají. Děláme tedy lekce pro konkrétní obory. Stále spolupracujeme s KPIčkem, to je ten kurz práce s informacemi, e-learningový kurz, abych to dodala, tam jsme se podíleli i na tvorbě a teď zejména na tutorování. Samozřejmě provádíme různé individuální konzultace za pulty, to zejména ti referenční knihovníci, čili že když někdo si není jistý těmi elektronickými zdroji, nemůže něco najít, tak může přijít za námi do knihovny a ukážeme mu to názorně. Potom také děláme lekce pro doktorandy a účastnili jsme se i týdnu informačního vzdělávání, o kterém potom něco tady řekne Pavlína. Takže teď se podívám na ty jednotlivé prvky. Já jsem si z toho udělala takovou, dá se říct, mentální mapu, jenom abyste viděli, jak to zhruba vypadá. Největší díl zabírá ten kurz informačního vzdělávání, ty jednotlivé lekce, takže k tomu se potom dostaneme. Tak začnu tím randem, většinou to tady v orientačním týdnu v podzimním semestru. Jak už jsem říkala, je to hlavně o těch základních službách knihovny, že půjčujeme, kde si co najdou a tak dále v katalogu, jak zhruba vyhledávat. Průměrně se zúčastní za ten, je to tedy týden, orientační týden na začátku podzimního semestru, takže průběžně to je třeba po 50-30 lidech a průměrně to je těch 300 účastníků za týden. Ještě jsme i dohodnutí vlastně s istechničkami nebo e-techničkami a doplňkově je tam i lekce nebo taková ukázka toho informačního systému, aby když vlastně studenti nastupují, je to zejména tedy pro první ročníky, tak když nastupují na fakultu, tak aby neměli problém v orientaci s ISem, tak tady třeba letáček, jak to vypadalo. Tak, vrhnu se tedy na ten kurz, na tu stěžejní část, takže zhruba od toho jara 2008 je to hodně už systematické, nebo snažíme se o nějakou tu návaznost na chod semestru, jak studenti pracují, nebo je to zejména v souvislosti s přípravou na závěrečnou práci, ať už bakalářskou, magisterskou a tak dále. Takže abychom jim pomohli tady s touto prací. Zahrnujeme různá témata, tam taky došlo k určitému vývoji, zejména v tom, že dřív jsme měli hlavně třeba lekce na konkrétní databázi. Tak, teďka školíme ProQuest, teďka školíme EBSCO a tak dále. Ale to jsme zjistili, že ty studenty až tak nezajímá. Jak tady už bylo řečeno, oni nerozlišují úplně tak bibliografické databáze a plnotextové, jim jde o to dostat se k tomu plnému textu. A jim jedno, jestli v EBSCO a tak dále. Proto jsme zvolili spíš způsob, proč to dělat, nebo kde hledat obecně a kde ještě a tak dále. Takže zaměřit se více na ty elektronické informační zdroje obecně, plus nějaké nástavbové služby, jako discovery služby, nějaké meta vyhledávače v těch jejich zdrojích a podobně.
Takže tam došlo k určitému vývoji. Co zůstává, tak je určitě citační etika, bibliografické citace. Dělali jsme hlavně normu ISO 690, teďka se zahrnula i APA style. Potom stále je poptávka po těch praktických věcech, jako je Word, PowerPoint a tak dále. Takže to také zachováváme. Jednu dobu byly samostatně i kreativní techniky, teďka už jsou včleněny do toho kurzu. Jedná se zejména o třeba brainstorming, mentální mapy, rychločtení a tak dále, takže zase něco zvládáme z vlastních řad, něco si zveme externisty. A ti externisté, to je také důležitá součást, takže nejsme super knihovníci, nechceme říct, že umíme úplně všechno, takže na něco si zveme i externisty, takže vždycky zjistíme, co je potřeba, co studenti chtějí a na základě toho potom oslovujeme vybrané externisty, kteří by nám s tím mohli pomoci. Vždycky se snažíme nějak reagovat, zahrnovat různé novinky, takže loni a letos jsme zařadili například večerní školu. To je hlavně pro studenty, kteří jsou třeba na brigádě přes den a podobně a přichází nebo mají čas až odpoledne, tak jsme zahrnuli lekce, které byly od 18.30 do 20 hodin, takže mohli přijít. Ty témata tam byly. No tak zase vybraná taková ta stěžejní, takže třeba vyhledávání informací, pak nějaká práce s textem, prezentování, citování, takový ten úplně základ, co by se jim mohlo hodit k tomu studiu. A například pátky pro kombinované studenty, ty jsme taky zkusili, že jsme to dali úplně v pátek, v době asi 14, 10 až 15, 45. Protože víme, že většina kombinovaných studentů přijíždí v pátek na fakultu a má ty své mateřské předměty. Ale bohužel tento koncept se nám neosvědčil, byla malá návštěvnost. Například byly dva semináře a přišlo pouze 5 lidí celkově, takže to se nám úplně neosvědčilo. Přikládáme to tomu, že vlastně mají ty vlastní mateřské předměty a už jim prostě nezbyde čas na ty naše lekce. Tak, tady ukázky, jak to vypadá. Je to tedy forma face to face, je to neakreditovaný kurz, to znamená dobrovolné přednášky, semináře. Zajišťuje ho tedy tým knihovníků, výběrově externisté, provádí to tedy tou frontální výukou lektor, knihovník, většinou je to v počítačové učebně, teď, co jsme měli učebno, tak tam bylo asi 10 počítačů, zbytek píšeme studentům, aby měli třeba vlastní notebooky, aby když děláme nějaké rešerše nebo to vyhledávání, tak aby si to mohli také zkoušet. Dřív jsme měli i takové zlaté období, kdy jsme mohli být dva na tom kurzu a byl takový asistent, takže ještě v počátcích, kdy třeba nebyla ta počítačová gramotnost úplně na takové úrovni, tak ten asistent byl výhodný v tom, že když se někdo zasekl, že já nevím, mu tam nejde otevřít stránka, tak přiběhl, pomohl mu s tím a ten lektor, ten přednášející se nemusel tady na tomto zastavovat. Teď už byla menší učebna a studenti jsou schopnější, takže ten lektor je to už schopen zvládnout sám. Takže to vypadá buď takto, nebo třeba u těch kreativních technik to bylo i takové hravější, že studenti si mohli malovat nějaké mentální mapy na zemi a tak dále, takže to bylo takové uvolněnější. Tak nedefinujeme přímo cílovou skupinu, což je výjimka potom u těch doktorandů, ale ti mají ty semináře zvlášť. To znamená, neříkáme, toto je pro bakaláře, prváky, toto je pro magistry a tak dále. Většinou by to ti studenti měli poznat z té anotace, že tam vypisujeme, o čem to zhruba bude, jestli třeba je to základní znalost Wordu a podobně, a potom už je na nich, aby se rozhodli, jestli jim to pomůže. Když se nám studenti přihlašují se tedy online na našich stránkách, vyplňují tam obor studia, ročník a vlastně na základě toho my jsme třeba schopni tu lekci postavit, třeba tam dát příklady na vyhledávání a podobně, takže trošku to na ně zacílit.
Od jara 2015 vydáváme certifikáty. Jsou to certifikáty potvrzené jenom knihovnou, jenom vedoucí razítko, ale i tak to celkem funguje. Studenti si o ně píší, je to za 3 absolvované lekce, takže se nám potom můžou ozvat, dostanou takovýto certifikát. Jak vidíte, že za ty 3 semestry jich bylo 197, je to prostě takový certifikát na tvrdém papíře. Tak, nějaké jsem vypíchla výhody, nevýhody, nevím, jak jsem na tom časově. Jejda, no tak toho mám ještě hodně. Takže, jak jsem říkala, face to face, zacílit díky těm oborům. No, nevýhody, malá kapacita učebny, to je otázka, nebo to proškolení. Nechodí nám těch studentů na ty lekce tolik, průměrně třeba 15, dejme tomu, jak na co. Ale celkově třeba proškolíme za ten semestr kolem 400 studentů, takže to je zase celkem dost oproti tomu, kdybychom měli kreditový kurz, kde celou dobu, celý semestr nám tam chodí třeba 20 studentů. Takže je to napováženou, jestli je to výhoda nebo nevýhoda. Otázkou je ta motivace, že to právě nejsou ty kredity, tak proč by tam měli jít? Musí vědět, proč tam jít, že to je pro ně dobré, takže musíme jim to my nějak říct. Tak, posunu se dál. Zmíním lekce pro obory. Mám tam vypsáno, s kým zhruba spolupracujeme. Není to celý výčet. Je to jenom tak na ukázku. Základem je ta komunikace s těmi vyučujícími. Zase dát vědět vyučujícím, vědět, tady my jsme v knihovně, my vám s tím můžeme pomoct, ozvěte se nám. A pak s nimi spolupracovat, co tedy potřebují, co chtějí do toho svého kurzu vložit, nebo co tam budou chtít od nás. Takže a tam je základ ta komunikace. Většinou jsou to nějaké informační zdroje pro jejich obor. Někdy to může být spojeno i s prohlídkou knihovny, se službami knihovny a podobně. Většinou je to tedy ta prezentace ve výuce. Tady je velká náročnost, protože těch oborů na filozofické fakultě je hodně a zase nejsme supermani, abychom rozuměli každému oboru, ale vždycky je dobré nastudovat nějaké vhodné zdroje, které jsou pro ně vhodné, a nebo i obecně různé volně dostupné zdroje, které by jim mohly pomoci, a potom může to dále zase na tom vyučujícím, co jim přinese dál. Spolupráce s kurzem, práce s informacemi, jak jsem říkala, to je e-learningový kurz, spadá pod kabinet informačních studií a knihovnictví. Tady mám nějaký vývoj, ale to až tak není podstatné. Důležité je, že i my spolupracujeme, tutorujeme. Vlastně je to také o tom, že potom my sami nemusíme jakožto knihovna dělat nějaký e-learningový kurz, že už je to zajištěno tady tímto. Je to napříč celou Masarykovou univerzitou, nejen Filozofická fakulta. Lekce pro doktorandy, zhruba od jara 2013, a zase taková výběrová témata, co by se jim mohly hodit, jednak i elektronické informační zdroje, něco z pedagogiky, psaní publikování textu, hodně zajímá třeba projektové řízení, granty, takže tady na toto většinou si zase už zveme odborníky, externisty, v čem si nejsme úplně sami jistí. Týden informačního vzdělávání, o tom vám potom ještě poví více Pavlína, snad jí nechám trošku času, ale jde o to, že vlastně začalo to na jaře 2015 a teď 2016, jsou to semináře, workshopy nahuštěno do jednoho týdne, různá témata zase na podporu informační gramotnosti, dvě úrovně pokročilosti nebo dvě skupiny pro magistry a bakaláře a potom pro doktorandy. A my jsme tam byli zapojeni jakožto lekce knihoven, bonusové lekce. Zároveň, když navštívili naši lekci, tak vlastně si mohli vyzvednout nebo uplatnit si tuto lekci v certifikátu týdne informačního vzdělávání, anebo naopak, když byli na nějaké lekci informačního vzdělávání nebo týdne informačního vzdělávání, tak zase si mohli uplatnit u nás. Tak, bez čeho to nepůjde? Tady to všechno. Samozřejmě propagace. Jak už jsem říkala, musíte těm studentům dát vědět, že to děláte. Různé letáčky, facebookové skupiny,
Velmi důležitá věc je, co jsme zjistili, říct jim, proč mají přijít. Takovou chybou začátečničskou bylo, že jsme třeba ty anotace o té lekci psali hodně knihovnicky. Jo, databáze, informační gramotnost a tak dále, ta knihovnická terminologie. Ale ti studenti to neví, neznají. Takže jim to přeložit do toho studentského jazyka, říct jim, pomůže vám to napsat tu diplomku a tak dále. Jo. Zase se vcítit do těch studentů. Jakým způsobem to provádíme? Většinou, když vytvoříme si nějaký harmonogram, tak jde hromadný mail všem studentům přes paní vedoucí, takže oni se dozví, že ty lekce jsou, kde je najdou na webu, o čem jsou, mají tam přihlašování, takže můžou se začít hlásit. Pak to máme samozřejmě na webu knihovny, teď si nejsem jistá, jestli to ještě bývá na webu fakulty. Terko? Jo, asi jo. Na Facebooku máme i facebookovou skupinu, samozřejmě letáky, ať už tištěné nebo v elektronické podobě. Píšeme i třeba už těm vyučujícím, se kterými jsme spolupracovali, takže jim zase říkáme, máme tady tyto lekce, řekněte to studentům a tak dále. Různé infografiky, takže může to vypadat třeba takto, různý letáček na celý semestr nebo potom na jednu lekci. No a evaluace, jelikož to tedy není ten kreditový kurz, takže neděláme nějaké pretesty a posttesty, to by nemělo smysl, protože ta skupina může být různorodá, někoho zajímá jenom konkrétní téma, tak přijde tehdy, jiný zase jindy, takže toto my neděláme. Máme akorát elektronické dotazníky, rychle už to projedu, kde zjišťujeme hlavně tu spokojenost, nějakou zpětnou vazbu, kde nám píší, o co by měli zájem a podobně. Jsou z toho různé výstupy, infografiky, můžu tady poslat, jak to vypadalo letos nebo loni. Jo, děkuju, ještě mi to pak někde vraťte. No, to je z loňska. No a jak jsme na tom ve srovnání toho ideálu, asi to bude jako u mnoha z vás, že tady je stále to nedocenění, to informačního vzdělávání. A bohužel není to třeba i někdy jenom odvedení a tak dále, ale třeba i kolegové v práci, jo, jenom z jiného oddělení. Jako co vy tam pořád děláte v tom informačním vzdělávání, když pořád něco těm studentům strkáte pod nos, tak jako je nechte, ať si to zjistí sami, ale prostě o tom je to o něčem jiném. Ty trendy se mění, přicházejí noví studenti, jiná generace, takže je potřeba na to reagovat. No, co se daří? Máme vlastně takovou volnou ruku tím, že to není ten kreditový kurz, takže vlastně buď na základě svého rozhodnutí nebo na základě těch typů od studentů si řešíme, jaké lekce zařadíme, máme pozitivní zpětnou vazbu a tak dále, i e-learning plní to KPIčko. Tak a už jenom ve zkratce, o co se snažíme dál, udržet si tedy nějaký ten standard, přiblížit se tomu ideálu, který jsem tam měla na začátku, pracovat na té spolupráci s vyučujícími, prosazovat v dlouhodobém plánu a tak dále, prostě v souladu s tím ideálem a chodit na různé konference, semináře a zvyšovat své kompetence a znalosti, abychom to mohli předávat dále studentům. Tak já vám děkuju za pozornost a přeju vám dále účast na konferenci příjemnou.